Western Digital BMW 0020 BTT je externí hard disk. Společnost Western Digital je už na poli počítačového hardwareu více než známá a patří mezi přední světové výrobce hard disků. Ani tento model určitě nezahanbí, ohromí vás totiž svou kapacitou 2 terabajtů. To je prostor pro uložení až 2000 filmů či zálohování obsahu celého počítače. K dobru je třeba přičíst i rychlost zápisu na disk. Díky USB 3.0, které dovede přenášet data rychlostí až 5 GB za sekundu, se stane záloha rychlejší a bezpečnější než vypalováním klasických DVD a CD disků. Zaujme též malý rozměr. S flash diskem soupeřit nemůže, ale i tak zabere minimum prostoru a v podstatě se vejde do kapsy. Pro uživatele jsou navíc k dispozici aplikace, které vám pomohou data zálohovat a dokonce také šifrovat před nepovolanýma očima. Komu by nevyhovovali, jistě najde alternativy na internetu. Konektivitě se meze nekladou, a tak můžete disk připojit ke stolnímu počítači, notebooku, televizoru, Xboxu či PlayStationu a tím výčet zdaleka nekončí. Alternativou je disk Western Digital, který je o něco větší, neboť je vyroben starší 3,5 palcovou technologií. Zároveň vyžaduje externí napájení. Zvolit lze i obdobný model, který vidíte na obrazovce. Při koupi notebooku, domácího kina či konzole byste měli určitě zvážit i tento disk. Mezi hlavní přednosti patří USB 3.0 a přenosová rychlost až 5 GB za sekundu. Neuvěřitelná konektivita s množstvím přístrojů v domácnosti. Kapacita 2 TB, která pojme množství filmů, her a hudby, a malý rozměr a váha. Aby byly vaše data vždy v bezpečí, přeje OK.